Takže čau, já jsem Fuck Skyliner a vítám vás u dalšího videa z Battlefieldu 3. Jo, baterka. A tohleto je kop znásilňování Vladislava. Ale hudne, pojď. Hele, tady jsou teroristi! Ty vole. Fakt, nekecej ty vole, to je zase zajímavé. Vrakovnice, bitch! Hrajeme to na normálně, která abyste věděli, abyste se nelekli. Protože jsem to měl zatím jenom na easy, neumírej, negře. Ty jsi to dal na easy, vole, já Ne, dal jsem to na normal. Takhle těžký by to nebylo. Na hard jsem to ještě nedal. A na normal jsem to ještě nehrál. Takže OK, takhle. Tak takhle, tamhle jsou ty chujové, takže to je takový close quarters s AKOGem, který úplně nesnáším na close quarters. Protože to není vůbec close quarters zbraň. A jenom tak chci říct, že tamhle ten mi pěkně jebe, ten kolomečník. A chci taky říct, že ty jsi ho sundal. Down. Ty brokovnice jsou pěkný sračky, vole. Ne, vole, nejsou. O. Co to je za zbraň, kurva, co? Ajek. Tam co beru, vole, že to je z nemířidla. Hele, oni budou tady. Ty vole, to je... Tady tohle je to, jo, Vláďo. Metro, ne? To je metro, vole. Jo, vypadá to tak, počkej, ale tady tohle já na to mám Ironovo. Pozor, tamhle jsou. On smíme vidět přes ten smoke. Zmíraj soudruh. A tamhle za krabicou. Down. Hele, tady budou zase hora. Mám jít ze zdola? Ne, oni budou, myslím, že zase hora. Oba dva zase hora. Počkej, mám něco disalbnout, ne? Ne, jo, to je až tady. Tady mám něco odjistit, myslím. Teď musím krejt. Hele, tady, tam je to. Neumírej, nezmíraj soudruh. Jo, máme odjistit bomby. Co nejrychlejší. Come on. Já to odjistuju, jo? Ty sloupy, že jo, máš sundat. Jo? Co? Ty sloupy máš sundat, jakoby. Ne, já mám odjistit bombu. What the fuck? Pozor, střelit. Aj zle tam. Ty s těma brokovnicemi měl docela dost fakt serou, jako. Odještě, no dobrý. To vždycky byl úplně problém, mě nikdo nedokázal krejt, když jsme to hráli s Blacktrixem. Tady F2000, kámo. Oh shit, já jsem mrtvej. Je hezlové, zasraný. No, jsi dead, ty vole. Už je to jenom, prosím, pojď mě oživit. Prosím. Prosím, počkej. Ty vole. Hej, ta F2000, co jsem neviděl v životě s železejma mířidlama, jsem s tím nikdy nehrál. Ale kam mě strkáš, ale jsi mě vystrčil ven. Já? Jo, ty vole, ne, asi já. Na mě. Jo. Fuck yourself. Jste vychujové. Oh. One shot. Tyhle, tady to je to nefér, jako vy kempři. Takhle se to nehraje. Ne, a jak se to hraje? Že my máme kempit, protože nejsme AIčka. Oh shit. Chce něco dělat? A ta F2000 nemá žádný recall, kámo. To je drsný. Pojď. Jo, tak ne, nechoď. Lebo umreš. Vám je mrtky zasraný. Jenom ty vole, to prdele chcípni ty chuji. Daj, bitch! Nožem, to bylo super. Co tam dělá, ty vole? No. Jdeme. Počkej na mě. Jsi tam ležel na zemi, vole, tak jako, co chceš? Já jsem si vybíral zbraň. Já chci taky do hardlineu, tyjo. Co se štve? Otevírám, pojď. Na B, počkej, na B.
Ale dobrý, už mám. Pojď. Já nemůžu. Tak pojď. Otvírej ty. Já taky nemůžu. The fuck is this? Jako čo, jako, co máme robiť? Ty vole, co to je? Neměli jsme jít ty nudy? Co jo? Jo, ne, měli jsme jít tudy. What the fuck? Jo, už můžu otevřít. Hele, teďka půjdeme ven. Jo, tady to je hustý, to je jakoby u scény. Tam máme vystřílet zevnitř, oni vykrádají, myslím, že banku. Pomáháme policajtům. Máme sundat ty policie? Tady tohle to mě připomíná, tady tohle to hrozně z Hardlineu. Na jedný tým mapy, co tam ukazoval. Jo. Že jo? No jasně. Ty máš ty sloupy. Jo, oni mají FAMAS, počkej. Ne, oni mají PDVčko. Kurva. Já vidím velký hovno, kámo. The fuck? To je francouzská policie. Tady je neprůstřelný sklo, kámo. The fuck is this? Ale já jsem skoro mrtvej. Já jsem retard. Ty jsi tuhej? Ne, ještě ne. Já jsem se tady lehnul. BUM! A. Vezla vole nahoře, chcípni Už je mrtvej. Svině jedna. Ty vole. Pozor, tady jsou v tom tom. Tady je ammo! Jsou tuhý, ale kam to? Tady to už se tam nedá. O jo, pojď k těm dveřím. Počkej. Nebo tady nejsou dveře, aha. Tady budeme potom zabít nějakého borce a jeden z nás bude krejt a druhý bude střílet. Jako okay. Je těžký. OK, jde se na to, bitches. Tady to je docela dlouhá mise, abych pravdu řekl. Na to, jak je dlouhá a musíš to jít od začátku, je to dost nefér. Tady to je docela těžký, ale abych pravdu řekl. Tady nevím, jestli byl nejlepší nápad brát se na tady to těžký. Ale říkej něco, já jsem pojď. Za mnou, do prdele. Nahoře. Nejsi mrtvej, že jo? Já jsem mrtvej jsem. Tak se někdo, ale počkej. Dělej, oživně, lehni si. Pojď se kempit tam, jak jsme teďka byli, odkud jsme přišli. Tady k tomu. Zpátky. Jsi vepředu, vole, tam jsme nepřišli. Dobrý. Ale vidím úplně hovno. Já taky, prostě to krop někam. Já tady byla P7, to chci. Jo, odkud střílej ty kretény. To mám vědět, vole, počkej, já se tam pokusím dostat. Já nebudu. Fuck that. Skoro mrtví, někde jsou, vole, naproti jsou, naproti mě. Pozor, jdou na tebe ze zádu. Už je mrtvej, ten jeden. Počkej, máme jít nahoru, jo. Vydrž. To je ještě jenom zabil jedna chuje. To fakt, ty jsi to zabil? Cože? Ty jsi to zabil, toho chuje, co byl tady nahoře? Jo. Jo, hadík. Jo, jeden jde jedněma dveřma a druhý jde druhým, ne. To mám zase tu postranou zbraň, vole. Ne. Ty máš jen 249? Prdele, to bylo nějaký rychlý. Ty vole, cože? Jseš tuhej? Jo. Tak jako vole, já ho nezabil na jednou ráno brokovnici, že jo? Jsou nahoře hezlo. Už ne.
Pořád? Jsou nahoře? Jsi holohlavej, vole. Jo, pořád. Už jsou mrtví. Už hraje muzíka. Jdeš první. Jo, já tě budu krajit, kámo. Ne, ty mě. Teďka mě hlavně nestřel do hlavy. Střílej. Teď čurák mě skoro dostal. Já jsem ten běloch hlavy, že jo? A jsem černochu, vole. Ty vole, mám takový divný krk, vidíš to, vole? Jo, no vlastně, problém, máš ty vole. Jo, ale to je baglí, vole. Ty To je vole. baglí. Kereta. Já mám taky, vole, tak bych měl nějakou masku, vole. A že jo? Jo, Jako maska, vole. jo. Jak divně se to upravili. 12 000. Ok, tak já vám děkuji, že jste se na to podívali. Tohle byl Skyner. Mějte se pěkně. Čau.